Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od prima kamarádu z pokoje Maxíčka. A natočíme si dneska o šakálkovi. Abyste věděli, šakálek má takovýhle oblaček, protože on má velký problém kožní, který se mu vytvořil jednak v tlamičce, obrovská potíž, a jednak se mu vytvořil velký problém na kůži, ze spoda, na tlapičce. Nás to velmi potrápilo, ale já začnu od začátku. Chlapeček, nádherný šakálek srdíčkový, pochází z Lounska. Kocourek, který byl v minulosti po zřejmě úraze, což říkali krmičky, že měl poraněnou tlapičku. Nicméně na rentgenech nebylo nic nalezeno, ale přihnali se potíže, vlastně takový záchvatíky se dostavovaly sem tam, vstupní rentgen, katastrofa, dostal záchvat při vstupu, všechno jsme museli odložit a pak jsme řešili kastraci, u té nám špatně spinkal, ještě předtím toxoplasmózu, aby toho nebylo málo. Toxoplasmozu máme znovu vyřešenou, protože když je kočička neurologická, tak se zjišťuje i toxoplasmoza. On ji měl aktivní, musel se přeléčit, napadala mu nervovou tkáň. Tam bylo víc záležitostí dohromady. No, kamarád Čaky je zpátky z hospitalizace. A přeléčen byl kocourek, musí se to měsíc přeléčit. Zkrátka dobře, nebylo to vůbec jednoduchý. My jsme ani ne půl hodiny zpátky po dlouhé době z hospitalizace, proto ta Amazonka takhle jako sykla, protože oni se tady musí se tady zase jakoby prověřit, kdo to tady je za novýho kocourka a tak dále, když jsou na sebe zvyklí. On je úžasný. A já motám jabka s růžkama dohromady, ale vy mi to odpustíte. A začali jsme teda po čase, protože je neurologický, protože se tam dostavovaly takový ty kratěulinky, záchvatíky, podávat antiepileptika. Po nějakým čase se stalo to, že chlapeček, začalo se mu utvářet v tlamičce obrovský problém. Měl tam útvarky, měl tam prostě v zápalu zoubky, ty zoubky jsme nemohli při té první narkóze odstranit, protože špatně spal. No a my jsme si říkali, že už do něj nedáme žádný lék a chlapeček se nenají, že bude muset na zákrok, ale tomu zákroku na pražské veterinární klinice předcházelo vyšetření srdíčka a pak teprve šel jakoby na sál s tím, že v podstatě byl tam anesteziolog u toho. Anesteziolog, aby se jakoby použila jiná narkóza, aby to bylo pohlídané všechno. Takže všechno dobře dopadlo. Odstranili se mu ty útvarky, co tam vznikly, vyškubali se zoubky, které byly schnilé, a posílali se ty vzorečky na histologii. Ta potvrdila, že to je v zánětlivém procesu a tak dále. Takže jsme začali řešit, léčit, ale chviličku poté začaly ještě kožní potíže tady vlastně na tlapičce. A obrovské. Začalo se to rozlejzat. Takže se absolutně muselo od píky potom, postupem času, kdy on byl dokrmovaný, jít s novou sondičkou a kde si, co si. A postupem času se to muselo vymyslet tak, že se úplně musí jakoby změnit ty antiepileptika za jiné, protože je tam možnost ještě ta, že by to mohly způsobovat ty léky. Zatím se s tím nikdo nesetkal, jenže u kočiček se neřeší tak často epilepsie jako u pejsků, takže on dostane vlastně výměnou jiné léky chlapeček a musíme vyřešit tady tenhle problém. On by musel ještě být zavřený v hospitalizační klíčce, než se ta potíž na té tlapičce dořeší, ale bylo by to na hodně, hodně dlouho, proto my zkoušíme takovou úpravu oblečku a zkoušíme, jak to bude, když to bude mít chlapínek zavázané a když bude tady v oběhu, aby nemusel být zavřený vlastně na té hospitalizaci. Takže jestli to bude možnost, že si tu tlapičku nechá na pokoji, že to ohlídáme, že to vyřešíme, tak necháme chlapínka tady a kdyby byl problém, nebo on si to nějak zanášel něčím, nebo si to strhával, tak bude muset s límečkem do klícky. My ho nemůžeme nechat bez toho převazu, protože v momentě, jak půjde na záchodek, tak by si tam mohl nanést nějaký problém. A je možný, že se tak stane, ale v tom případě bychom ho museli na doléčení té kůže vrátit do hospitalizačního boxíku a zatím teda vytrváme takhle.
víme, že je to zmatečný videjko trošičku, že teta odskakovala od jednoho tématu k druhému. Podstata je, že musel podstoupit zákrok, že už nám papá sám, ale že se vyvinuly kožní potíže velký. A to může být reakce na léky, na cokoliv. Takže zatím jsme v léčbě, zatím to zkoušíme, jako curek paští. A ono vždycky, když je ta neurologie v tom tělíčku nebo se řeší něco přidruženého, není to vůbec prostě procházka růžovou zahradou, ale jinak je to bombardáček, krásný kocourek, krásný chlapáček, úžasný týpeček, takže budeme si moc přát, aby byl v pořádku. Tak, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.